V letošním roce na jaře padlo definitivní rozhodnutí soudu ohledně sporu města Chebu a Rytířského řádu křížovníků s Červenou hvězdou. Předmětem pět let se táhnoucí soudní přeje více než 200 hektarů lesa napravo od silnice směrem na Svatý kříž. Podle zákona o historickém majetku obcí získalo notářským zápisem už poměrně dávno, samozřejmě myšleno jako po revoluci. Už na nich celou tu dobu hospodaří prostřednictvím své společnosti Lesy města Chebu SRO. No a vlastně řád křížovníků se domáhal toho, že vlastníky těchto pozemků by měly být oni, a že to máme zapsáno neoprávněně. Takže vlastně u soudu napadli to vlastnictví města Chebu. U prvoinstancního soudu, u okresního soudu Chebu jsme to vyhráli, u dovolacího soudu, kam se, kam se řád křižovníků dovolal, vlastně bylo potvrzeno opět, že jsme vlastníky my, že ta jejich žaloba je neoprávněná. Na Češ následovalo dovolání k nejvyššímu soudu a v konečném důsledku i žaloba u ústavního soudu. No a v podstatě můžu říct, že už z dnešního dobu před několika měsíci konkrétně vlastně datováno je to 31. března 2020 máme rozhodnutí ústavního soudu, že vlastně ta žaloba těch křižovníků se zamítá a tím pádem definitivně je můžeme potvrdit to, co vlastně se stalo, že Město je vlastníkem i těchto lesů a že na nich v podstatě i celou dobu hospodařilo oprávněně. Město Cheb vlastní celkem 2133 hektarů lesních pozemků. Organizačně lesní hospodářský celek rozdělen na tři lesnické úseky. Za každý z těchto úseků zodpovídá lesní správce a na svěřeném majetku vykonává jak pěstební, tak těžební činnost. Město Cheb vlastní lesy v katastrálním území jiných a obcí máme vlastně u Solsu lesy, máme na výhledech u Aše lesy, máme přes 600 hektarů lesu v Německu, prostě to nesouvisí s katastrálním území správního bodu obce Cheb, ale je to majetek města. Od 1. ledna 2018 společnost Lesy města Chybu SRO hospodaří podle nového lesního hospodářského plánu, který je platný 10 let. Městská firma přispívá do rozpočtu města každoročně za pacht pozemků několika miliony korun. V posledním období hospodaření negativně ovlivňují výrazně nízké prodejní ceny dřeva na trhu kvůli problémům s kůrovcem.